Potřebujete vyřídit životní situaci? V našem návodu se dozvíte, jak co zařídit, kam zajít, co si vzít sebou. Ztratili jste klíče, brýle, batoh, peněženku, mobilní telefon a další. Nebo jste nějaké věci našli a nevíte, jak s nimi nejlépe naložit a komu je odevzdat? Obraťte se na městský úřad ztráty a nálezy. Agenda spadá do činnosti odboru správního a vnitřních věcí. Zda vaše ztracená věc byla odevzdána, lze zjistit v seznamu ztráta nálezů. Je veřejnosti přístupná na úřední desce. Ten, kdo věc ztratil nebo vlastník, si své ztracené věci může vyzvednout na odboru správního a vnitřních věcí na městském úřadě v Bílině evidence obyvatel.